Dobrý den, vítám vás u dnešní epizody. Máme tady 2. června a vždy každý měsíc pravidelně v tento čas toho druhého. Tu máme naši videosérii, ve které přikupujeme akciová ETF do portfolia za 5000 korun měsíčně. Já tu v krátkosti připomenu znovu o co se jedná, ta zkratka ETF znamená Exchange Traded Funds a jedná se o fondy většinou akciové, které najdete na burze a můžete je nakoupit nebo prodat jednoduše kliknutím myši jako běžné akcie. Další výhodou toho je, že mají velice nízký roční poplatek za zprávu, takzvaný Total Expense Ratio, zkráceně TER, který může být půl procenta nebo ještě mnohem nižší. Je to vynikající jednoduchý investiční nástroj pro investory nebo někoho, koho nebaví třeba vyhledávat aktivně jednotlivé akcie, buď o to nemá zájem nebo na to nemá čas, Nepřípadně chce okamžitě diverzifikovat v rámci celého akciového trhu nebo nějakých specifických sektorů, případně zemí. Všechno tohle je možné a je to velmi, velmi jednoduché. Pokud se podíváme, jak toto portfolio vypadá v současné době, tak celková hodnota je 2120 euro a celkové zhodnocení minus 5,3%. Což je jednoduché s tím, jak nám klesají akciové trhy, tak klesají i tato ETFka protože je jednoduše kopírují. Já, když se tady podívám na naši nejstarší pozici, tak vidím, že to bylo 2.6.2021. Takže toto portfolio dnes vlastně slaví oficiálně jeden rok své existence. Pokud se podíváme na graf indexu SP500, tak 2.6. to bylo někde tady, takže je to skutečně před rokem a vidíme, že vlastně nám se ten trh sice v jednu chvíli dostal nahoru, ale tím poklesem se vlastně teďka vrátil zhruba na tu původní hodnotu. A protože jsme většinu těch pozic vlastně kupovali tady nahoře, tak je to ten důvod, proč je tam teďka to zhodnocení minus 5%. Jednotlivé pozice v tomto portfoliu mám teďka aktuálně srovnány podle celkové velikosti market value, s tím, že největší je tady toto ETF, které sleduje index globálních akcí rozvinutých trhů, 871 euro celková hodnota a na druhém místě 465 euro je potom ETF, -ko, které sleduje index akcí tzv. emerging markets, tedy vycházející trhy, ty rozvíjející se ekonomiky. Potom je tady ještě takový mix všelijakých ETF, která tu hodnotu už mají nižší. Je to většinou kolem 140 až 180 euro. Je tady finanční sektor S&P 500, index čínských akcí, evropské nemovitosti, americké akcie podle hodnocení ESG, nebo třeba tady máme ETF -ko na indické akcie, to jsme kupovali naposledy před měsícem 2.5. Takový by tedy byl ten současný stav tohoto portfolia v tuto dobu a teď už pojďme k té části, kdy něco dalšího vybereme. No a já jsem se pro tento měsíc rozhodl tak, že přikoupím toto ETF -ko iShares MSCI Global Semiconductors což jsou vlastně polovodiče nebo mikročipy. On ten důvod je poměrně jednoduchý, já samozřejmě tady procházím spoustu akcí na tomto kanále a mnoho z nich je právě zaměřených na technologie a tady ty semiconductor s mikročipy. No a protože nám klesá akciový trh, tak si myslím, že drtivá většina těch podniků začíná být dost dobře ohodnocená nebo i podhodnocená a je to něco, co se mi líbí a na čem bych chtěl participovat do budoucna. Takže to je důvod, proč bych tady v tuto chvíli zvolil toto ETFko na ty polovodiče Semiconductors. S tímto ETFkem potom máte pokryté velké, střední a malé podniky napříč rozvinutými, ale také vycházejícími trhy, které se zabývají těmi mikročipy Semiconductors a vybavením, které je s tím spojené. Tato tabulka potom obsahuje některé základní informace k tomuto etf jako třeba jeho vznik, takže toto etf je poměrně mladé. Spustili ho v roce 2021, tedy loni, a bylo to v srpnu. S tím, že celkový poplatek touto expense ratio je tady 0,35%, zde je ten ISIN kód, pod kterým ho vždycky najdete, a tady je ještě informace o tom, jakým způsobem nakládají s dividendami. Je to takzvané akumulační ETF, takže automaticky jsou dividendy reinvestovány a vám nic chodit nebude, nemusíte potom řešit nějaké daně nebo něco podobného. No a protože to ETF -ko je vlastně mladé, tak i celková hodnota těch aktiv v rámci toho fondu není moc velká, je to 292 milionů dolarů. V této tabulce holdings potom najdete veškeré podniky, které se v tom ETF nachází, jejich akcie s tím, že těch pozic je tady 281. A na prvním místě tady máme ty známé jako Taiwan Semiconductor, NVIDIA, ASML, Broadcom, Intel, Qualcomm, Texas Instrument, AMD a tak dále. Je tady toho opravdu hodně a samozřejmě to není jenom čistě Amerika, jsou tam všechny firmy z celého světa, takže je tam také hodně zastoupena i ta Ázie. Další tabulka nám potom ukazuje, jaké sektory v rámci tohoto ETF -ka najdete. Tady je to jednoduché, je to sektorové ETF, -ko. ten sektor je tady jenom jeden jediný, jsou to informační technologie, protože tam spadají všechny tyto mikročipy. Pokud by to bylo ETF zaměřené třeba na americký trh, tak je jasné, že těch firm a těch sektorů by tady bylo daleko více, ale toto je jenom úzce zaměřeno na ten jeden jediný segment toho trhu a proto je tady 99,75% informačních technologií. Ten zbytek to je potom nějaká hotovostní pozice. A pokud se podíváme na geografii, tak vidíme, že 64% těch společností má potom sídlo ve Spojených státech, 14% je tady Tajvan a potom jsou tady i nějaké další země, jako třeba Holandsko, Japonsko, Jižní Korea, Německo a tak dále. Na závěr tu máme ještě ten takzvaný listing, tedy na jakých burzách nakoupíte toto ETF. -ko. No a tady pro nás Evropany jsou důležité třeba tyto tři. Je tady Euronext Amsterdam, Paříž, nebo je tady také Německá Xetra, což bude asi řešení pro většinu z nás. Toto by tedy byl ten základní rychlý přehled tady k tomu ETF ku iShares MSCI Global Semiconductors, které je zaměřené na ty polovodiče, na ty mikročipy. Pojďme si tady nakoupit nějaký počet do toho našeho portfolia, s tím, že máme jako vždy, každý měsíc k dispozici nějakých 5000 korun, za které můžeme nakupovat a navíc nám tady ještě od minula zůstala nějaká hotovost nerozdělená 173 euro, což také není úplně málo, to všechno můžeme použít. Já jsem si tady mezi tím vyplnil tu pozici, ten lot, s tím, že jsem se rozhodl pro 20 kusů celkem. Tady na webu Yahoo Finance ho najdete pod ticker symbolem SEC0.DE a jedna akcie stála 4,34 eur. Mezitím to za tu dobu trošku poskočilo nahoru. Tady to máme ještě v popisku, abychom věděli, co to je a také i synkód. No a protože nákupem tohoto ETF na ty mikročipy jsme neutratili tak velké peníze, vidíte, že je to dohromady asi nějakých 86,9 euro, tak nám stále dost hotovosti zbývá a ještě tady máme tu od minula, z toho června, takže máme k dispozici ještě 288 euro. Já jsem se tady rozhodl, že bych přikoupil nějakou další pozici, další kus tady u toho ETF na ty globální akcie rozvinutých trhů. Mám tu tedy přidanou další pozici, vidíte, že jsem se nakonec rozhodl koupit jenom jeden kus tohoto ETF, -ka. S tím, že si tady nechávám poměrně velkou hotovostní pozici na další měsíc, chci to risknout, očekávám, že ty trhy by mohly klesat ještě dál, takže by bylo dobré mít tady nějakou hotovost navíc. Doufejme, že to dopadne. Vzhledem k tomu, že ty problémy s tou ekonomikou se asi úplně moc nelepší, tak si myslím, že by to mohlo dopadnout. OK, tímto bychom to měli pro měsíc červen vyřízené, máme nakoupeno, ty ETF jsou prostě jednoduchý investiční nástroj, tady není moc nad čím spekulovat, nad čím přemýšlet, prostě přijdu a koupím. Posílili jsme tady tu pozici v tom ETF pro ty globální akcie rozvinutých trhů, jenom tedy mírně, jedním kusem, ale za to si tady necháváme poměrně velkou hotovostní rezervu na červenec. No a také jsme sem přidali to nové ETF -ko v podobě těch mikrochipů, těch semiconductors. Pokud byste nemohli najít toto ETF -ko k obchodování u vašeho broukera, tady to iShares od BlackRocku, tak to úplně nevadí, protože je tady alternativa. Máme tady to samé od společnosti OneEgg, vůbec se to ničím neliší. Vlastně možná, že tohle je jenom o půl roku starší ETF. -ko a má tady také větší hodnotu těch aktiv 856 milionů dolarů. Ale jinak ten poplatek Total Expense Ratio je úplně stejný, takže já vám potom do popisku videa dám i synkódy, jak tady proto, tak i proto iShares ETF, abyste si mohli mezi tím vybrat. OK, ode mě by to bylo tedy pro dnešek všechno. Víme, jak si vede teďka to naše etf portfolio s tím, že jsme tam přikoupili další pozice a ještě nám tam hodně hotovosti zůstalo na další měsíc. Doufejme, že nám tedy ty akciové trhy budou i nadále klesat. Na závěr vám tedy už jenom poděkuji za váš zájem při sledování tohoto videa, za vaši podporu. Nezapomeňte dát také odběr tohoto kanálu a brzy se uvidíme u dalších epizod. Přeji příjemný zbytek dnešního dne a nashledanou. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.